Ahoj, vítám vás u dalšího unboxingu Deskofobie, tentokrát na hru Skytear, což je jeden z titulů, který jsem přivezl z letošní výstavy Spiel Essen. A jak se na krabici píše, jedná se o miniaturovou hru kartami řízenou, a to inspirovanou MOBA videohrami. Takže toto by měl být Skytear. Hratelný je pro 2 až 4 hráče s základní krabicí, a to na 45 minut. Proč říkám, že s základní krabicí? Protože hned na druhé straně se dozvíme, že hra je hratelná až v 8 hráčích, pokud si dokoupíte až 2 frakční rozšíření. Jinak jde o titul, který by měl být bez kostek, jak se zde píše. Což je věc, která mě zaujala a proč jsem si ji vlastně pořídil. Nebo to jeden z důvodů, proč mi na ní padlo oko. Zde tady vidíme ještě z druhé strany jakýsi náhled na herní plán, na figurky, takový ten standardní úvod, co můžeme uvnitř čekat. Je zapsáno, že se jedná o hru pro hráče starší 14 let a že ji vydalo nakladatelství PvP Geeks. Jsou tady krásně schovaní v rohu. Asi chcou být stále neznámí, jak byli pro mě doposud. To je, myslím, vše, co bychom si měli říct takhle tak ještě s hrou zabalenou v igelitu, a můžeme se pustit dovnitř. Nožík je připraven, hra také, vydoufám též, takže jdeme říznout a snad si nezničíme bednu. Zatím to vypadá, že standardní zářez to byl správně. Takže loučíme se s igelitem od teď na věčné časy. A vítej hro. Co máme uvnitř? Jako první, zde jsou opět pravidla. Ta pravidla mají nějakých 23 stran, ale to včetně návodu, jak hrát ve 3 až 8 hráčích, čili i části, které vůbec nedokážeme s tou základní krabicí využít. Jinak pravidla nejsou nějak moc složitá, ale za mě poměrně nešťastně psaná, protože mají takovou zvláštní strukturu. Já jsem zvyklý vždycky, že nějaký výpis komponent, setup, nějaké rychlé vysvětlení toho, jak hra funguje, potom rozepsány jednotlivé tahy a na závěr nějaké doplňkové pravidlo. Tady to je vysvětleno v podstatě naopak. Jo, z začátku je tu sice výpis komponent, nějaký lehký úvod, ale potom jsou tady rozepsány jednotlivé vlastnosti hrdinů, jednotlivé jejich možné stavy, jak můžou být připravení, že můžou být unavení a tak dál, vysvětlení jednotlivých klíčových slov, pak tu jsou popisy karty, jednotlivé jejich užití. A teprve někde na stránce 12 začínají skutečně pravidla té hry, to, co vlastně můžete dělat, jak se hýbou vaše postavy a podobné věci. Tady už potom zase popisy jednotlivých speciálních schopností frakcí, kde v té základní krabici jsou 4 frakce, každá má nějakou svoji speciální schopnost. Jo, ale dá se v těch pravidlech vyznat a zase jako není to úplně problém se tím prokousat. Zde je vidět příprava hry pro první partii. Takže tolik k pravidlům a můžeme se podívat dál. Máme pryč krabici, to už nebudeme potřebovat. A dál tu máme herní plán. Herní plán je oboustranný. A to proto, že z jedné strany je mapa pro 2-4 hráče, jsou tady 2 základny, 2 linie, nějaké pozice pro věže, které budete postupně likvidovat. A toto je vlastně ten plán, který budete využívat v základní hře, v tom, co máte v tom starter setu. Z druhé strany je větší plán, který se používá až pro těch 8 hráčů, který má ty útočné linie 3, ale bohužel k tomu v základní sadě by neměly být figurky, měly by se si dokoupit nějaké rozšíření. Ale je fajn, že využili tu mapu z obou stran, takže je to takové lákladlo na to. Baví vás to ve 2, ve 4? Pořiďte si další rozšíření. Takže tolik hernímu plánu, já se tady můžu rozložit, tak tu máme nějaký podklad. Dobrá. Co tu mám rád? Dál tady máme plata z žetonky.
co na nich. Jednak tohle, co jsou žetony, které slouží jako životy věží. Jestli znáte ty různé MOBA hry, tak vlastně vy posíláte hrdiny ze své základny do protivnické, snažíte se dobít nějakou ty jejich bázy a většinou tady otravujou věže, které musíte nejdřív zlikvidovat, tomu by se mohli pokračovat dál. Takže na to jsou tyto žetonky. Dál tady jsou žetony zvané kontroly, které jsou právě rozmístěny po těch jednotlivých trasách a ve středu a vy bojujete o jejich kontrolu. V jedné z fází se kontroluje, kdo tady má převahu a ten potom postupuje dál, dostane se k té věži, kterou může potom zničit a postupovat dál až k té vlastní bázi a vlastně přetahujete se o tu kontrolu, o to, kde jste se probojovali. Dál tady máme různé žetony stavů, které se vztahují k různým schopnostem, v podstatě označovače toho, že jste zrovna slimák, zajíc a podobně. Jo, takže to jsou vlastnosti jednotlivých akcí. Dál tady jsou žetonky jednotlivých postav, vlastně jednotlivých hrdinů, za které můžete hrát. A ti neslouží k tomu, že byste s nima pobíhali po plánu, k tomu tam máme ty figurky, kterým se dostaneme později. Ale tohle to jsou označovači životů. Tady po stranách jsou velké počítadla, kde vy budete mít umístěné ty vaše hrdiny a budete s tím počítat, kolik má ještě daná postava života, když dostanete nějaké zranění, posunete se dolů. Poměrně jednoduchý, jasný, přehledný systém, to se mi docela líbí. Dál zde máme ještě další žetonky, které zase se vztahují k těm jednotlivým schopnostem. Když nějakou schopnost spustíte, tak si těmito žetonky právě označíte, že platí na tady tuto konkrétní postavu, že zrovna je tady a tak podobně. Zde další žetony, ale to jsou žetony hrdinů, kteří si myslím, že v tom základním setu nemáme, že to už je zase další příprava na to rozšíření, takže vy si potom v těch dalších rozšířeních asi se dokoupí pouze figurky a něco k tomu, nevím přesně, na to jsem se nedíval, a zase když mě hra úplně nekupuji hnedka ze vším, co existuje, nejdřív si zkusím, jestli mě ta hra samotná baví nebo ne. Takže, ale myslím si, že tohle jsou právě žetony k těm rozšířením. Tohle je žeton, který slouží na počítání kol a na zaznamenávání, kolik máte many. Tady totiž je takový docela zajímavý systém, že začínáte na začátku, hraje se 5 kol a v každém dalším kole má každý hrdina víc a víc many, může tím zahrávat právě ty karty, které tuto hru do jisté míry řídí. Takže ještě tady ukážu další postavy, na které se můžete pravděpodobně těšit až v tom rozšíření, s čím se tady hrát nebude. Takže tolik k platům. Figur, no a dál už tady máme jenom hromadu figurek a dalších karet, nějaké sáčky, tak pojďme na to. No, to není zalepené, jsem čekal, že bude. Dva balíčky karet a figurky. Tak se podíváme nejdřív na ty karty, protože s tím si můžeme vysvětlit i nějaké herní mechaniky. Tak. Rád našel karty, které jsou k jednotlivým hrdinům. Ano, tady máme. Takže tady jsou karty hrdinů, za které můžete hrát a poradní kartičky. Takže si vezmu třeba tady, můžu tak projít, to je nějaká červená frakce. Jo, jejich speciální schopnosti, tady je typ hrdiny, jaký má útok, kolik má životů, případně jestli má nějakou zbroj. A tyhle ty horní runy říkají, jaký typ kouzel, jaký typ karet může hrát, jak to může využívat potom při těch jednotlivých akcích. Takže se podívejte, jaké to jsou fajnové ilustrace. Ty se mi upřímně docela zamlouvají. Zvlášť tady tenhle ten medvědočlověk, ten je fešák. Za toho se těším. To určitě bude první frakce, kterou budu hrát. Takže to jsou jejich karty. A pak co tu máme ještě za karty? Vlastně hra jako taková jde vyhrát dvěmi způsoby. Buď to, že doběhnete k protivnické základně, tu zničíte a vyhráli jste. Ale dál, tady jsou karty úkolu. Kdy vždycky na tu jednotlivou partii jsou nalosovány tři z nich.
A pokud nějaký z těch úkolů se vám podaří splnit, pokud třeba tady zničíte tři nepřátelské hrdiny, nebo takové různé objekty tady jsou, tak se vyhráli taky. Takže to je poměrně zajímavá věc, která se mi také na tom hře aspoň podle pravidel líbí, že těch způsobů, jak vyhrát, je několik. No. Uprostřed plánu můžeme se pustit už na figurky, bez toho se netěšíte. Takže tady je velká figura nějakého outsidera, aspoň tak mu tomu říkají. Je to velké monstrum, které pobíhá uprostřed. A vy se o něho vlastně přetahujete, o kontrolu nad ním. Jo, a kdo mu se to podaří získat, tak tady má poradní kartu a můžete využít jeho efekty. Celkově herní kolo probíhá tím stylem, že vy máte svoje hrdiny. Ti začínají u vás na základně a můžete využívat s nimi akce. Můžete využít tři tady z těch popsaných, kdy jedna je pohyb, můžete pohybnout až o tři políčka, další je nějaký skirmish, což znamená, že popojdete o jedno políčko, zaútočíte a pak můžete udělat ještě další posun. Další akce je útok, kdy můžete zaútočit na dalšího hrdinu. Chvilku povím, jak vlastně se to vyhodnocuje. A další akce je vedení. Útok je tady řešen poměrně zajímavě. A to tak, že každý hrdina má nějakou svoji sílu. Buď je to hrdina na blízku, takže musí útočit na sousední políčko, nebo je střelecký a v tu chvíli může útočit až na políčka 3 vzdálená. Samozřejmě musí vidět, takže vy nevidíte třeba do lesa a tak podobně. A k tomu tady je několik plus karet. Což znamená, že vy si z balíčku otočíte tolik karet, kolik je tady udáváno, či třeba tady máme plus 2 karty, takže by se otočili 2 karty. A tady jsou plus hodnoty k tomu útoku. Z těch karet si jednu vyberete, teďka jsou na tom 2 trojky, ale samozřejmě tam jsou čísla různá. Jednu z těch karet si vyberete, přijdete do toho útoku a zaútočíte na daný cíl, který může mít svoji obranu, v tom případě byste odečetli obranu od toho vašeho útočného čísla, zbytek jde jako zranění a můžete tím zlikvidovat toho protivníka. Samozřejmě pobíhá tady hromada minionů, jsou takovéhle menší figurky, nemají zbroj, mají jeden život. Je to takový ten standardní plebs, který tam pořád běhá, který kosíte davově, ale který pomáhá právě při kontrole nad těmi jednotlivými územími. Čím se dostávám k poslední akci, která tady, nebo ne k poslední, předposlední akci, která tady je možná, a to je vedení. Vy totiž potom, co odehrají všichni hráči ty svoje tři akce, tak je takzvaná fáze minionů, kdy vyhodnocujete kontrolu nad těmi jednotlivými řadami. Přispíváte jedním bodem pro tu kontrolu za každou postavičku, která je v dosahu 3 a vidí na ten daný cíl. Takže to by se tady započítávalo všechny tyhle ty figurky. Ale zároveň vy jako tu akci, o které jsem ještě nemluvil, tu akci vedení, můžete vzít některou z karet, které máte na ruce a přiřadit je tomu hrdinovi. A ten pokud vidí na ten daný cíl, tak potom si při té fázi minionu tu kartu otočíte a podle toho, kolik je tady ta manová cena, kolik je tady těch run, tak tolik přijá do toho vedení. A potom byste tu danou lokaci získali, posunuli to kupředu, kdybyste byli v dosahu věže, tak byste dávali nějaké ty zranění. Jo, vždycky určí se, kolik má vlastně tu hodnotu. Jedna frakce, druhá frakce, případný rozdíl by se dával jako poškození té věži, případně tomu domovskému sídlu. Poslední akce, kterou hrdinové můžou provádět, je worship, která je právě speciální pro každou frakci a spouští ty jejich speciální schopnosti. Tak ještě se můžeme podívat na zbylé karty, ať to máme kompletní, protože ty karty se zde využívají několika způsoby a jak už na krabici psali, jedná se o kartami řízenou hru. Ony nejsou jenom k tomu, aby se používaly jako zvyšování útoku, aby se používaly na to zvyšování té hodnoty, ale mají i své schopnosti. Ty můžete zahrát v podstatě kdykoliv. Když je chcete zahrát, tak se musí runy na vašem hrdinovi, který chce to kouzlo spustit, zhodovat s runou, která je na té kartě, prostě musí spadat do toho jeho žánru, do toho jeho oboru a spotřebovat tuhletu manu, počet těch run, teda tady je cena té karty. A ta je závislá právě na tom kole. Takže můžeme tady proběhnout ještě další ilustrace na těch kartách. Jsou to různé útočné karty, obrané, reakční, takové věci, co byste
asi v tomto typu hry standardně čekali. Jsou tady karty, které jsou speciálně určené pro některého typu, některého hrdinu, takže i když by se jiný splňoval podmínky té školy magie, tak by to nemohl úplně spustit, protože to je něco, co zvládne jenom někdo. Pro první hry je doporučený základní balíček, který je přednastavený, ale pro to, co se s hrou trošku více známíte, tak si ten svůj balíček můžete z tohoto celého deku složit a uspůsobit víc pro váš specifický styl hraní. Takže je tam i jakýsi deck building. Takže tolik kartám a ještě proletím, vám ukážu další hrdiny, ať se můžete pochopit, jak ty figurky vypadají. No, pan Medvěďák je skutečně sympatiák. Takže... ještě tady zbylé hrdiny. Pojďte na vrch. Myslím, že jsou docela zdařilé. Asi by se, no určitě by si s tím vyhráli i lidi, kteří to chcou trošku namalovat, protože no tady tohle je vyloženě fešák. No. Disponuje spoustou detailů, které byste si mohli na těch figurkách nabarvit. Takže ještě poslední pohled na hrdiny. A ještě vytáhnu pár těch minionů. Každá frakce má svoje, vy si vlastně jako hráč vyberete jednu frakce, kterou budete hrát, pokud hrajete ve čtyřech, pokud hrajete ve dvou, tak každý hráč ovládá ty frakce dvě. Ale nakombinovat si je můžete, jak se vám zlíbí. Opět pro první partii jsou ty rozložení frakcí do jednotlivých týmů dané, ale stejně, jak si můžete uspůsobit balíček, tak si můžete uspůsobit i složení jednotlivých týmů. A kombinovat jednotlivé schopnosti a zkoušet, kdo s kým líp spolupracuje. Takže tady jsou ještě figurky. No a to je vlastně vše, co nachází se v krabici hry Skytear. Já vám ji samozřejmě ještě ukážu rozloženou na tom herním stole. A budu to nahrávat, protože... myslím si, že z toho by byla pěkná recenze, možná zvládneme i nějaký let's play. Takže směle do Skytearu. Zatím ahoj a budu se těšit u dalšího videa.